Regionální televize TVS pro vás připravila zprávy ze Zlínského kraje. Dobrý den. Téměř 3 roky trvala modernizace dílen odborného výcviku ve střední škole Centru odborné přípravy technické v Kroměříži. Zrekonstruované učebny osazené nejnovější technikou začaly sloužit minulý týden. Slavnostní otevření nových učebních prostor v budově střední školy Centru odborné přípravy technické v Kroměříži obstarali zástupci Zlínského kraje a vedení školy. Předali žákům do užívání 3 třídy, které prošly nezbytnými stavebními úpravami, aby do nich mohlo být instalováno nejnovější výukové zařízení. Naši studenti ve 2. a ve 3. ročníku absolvují praxi ve firmách a aby jsme jejich práci co nejvíce zreálnili, aby se učili ve škole na tom, co ve firmě budou dělat, na jakých strojích budou pracovat. Proto jsme chtěli i v rámci toho projektu, aby tyto stroje jsme měli zde v naší škole, aby se to mohli naučit na počítači, zreálnit při těch liniových procesech, aby po skončení školy byli skutečně na trhu práce uplatnitelní. Podle ředitele školy prakticky neexistuje, aby žák s výučním listem, který pracovat v oboru chce, zaměstnání nesehnal. Investice do nového zázemí čítající asi 10 milionů korun byla ze 70% hrazena z regionálních operačních programů Evropské unie. Zbytek financoval Zlínský kraj. Je to také takové zatraktivnění toho oboru pro ty potenciální studenty, které bychom rádi zase oslovili. Jednak prostřednictvím dnu otevřených dveří, ale taky samozřejmě prostřednictvím projektu otevřené dílny, kdy základním školám umožňujeme, aby navštívili naše technické školy a něco si tam prostě udělali nebo aspoň to viděli. Kroměřížská škola, která každým rokem zaznamenává nárůst zájemců o studium, vychovává odborníky převážně v oborech automobilních a strojních. Dalším projektem, na který se vedení učiliště hodlá zaměřit, je modernizace výuky elektrotechnických oborů. Ve Zlínském kongresovém centru se v pátek sešlo na 600 lékařů, aby se zúčastnili 8. ročníku očního festivalu. Viděli několik skutečných lékařských zákroků, třeba operaci s brusunovým laserem. Operace šedého zákalu v přímém přenosu z odborných pracovišť v Německu a Itálii mohli mimo jiné sledovat návštěvníci 8. ročníku Zlínského očního festivalu kazuistiky. V pátek 20. března v kongresovém centru ho pořádala oční klinika Gemini. My porovnáváme navzájem různé typy laserů, aby se mohli čeští lékaři poučit z toho, jaká technika je ve světě dnes k dispozici, jaká má jednotlivý přístroj výhodu nebo nevýhodu proti přístrojům jiným. A operace z Německa zrovna se stala komplikovanější, protože při té operaci došlo k takzvanému prolapsu sklivce, což je jedna z komplikací operace šedého zákalu, ale právě německý chirurg krásně zvládal. Jedním z nejočekávanějších bodů programu byla ukázka práce s novým typem laseru, který je první v České republice. Program festivalu zahrnoval celkově kolem 30 přednášek spojených s případy z praxe očních chirurgů. Kromě toho se účastníci mohli podívat na novinky v jejich oboru. Kdo nezavítal přímo do kongresového centra, mohl operace sledovat prostřednictvím internetu. Navíc ještě právě umožňujeme po celém světě přes internet právě přenosy operací vidět lidem odevšad a míváme přes 200 různých univerzitních a klinických pracovišť, které se dívají právě na přenosy očních operací ze Zlína, z Německa, z Itálie, tak jak je přenášíme tady na Zlínském očním festivalu. Festivalu se účastnilo na 600 očních lékařů, převážně z České republiky. Stále větší zájem o něj ale projevují i zahraniční specialisté. Zlínské pracoviště patří totiž tradičně ke špičce v tomto oboru. Platí to nejen v České republice, ale i v rámci Evropy. Také se naše klinika stala školícím centrem a lékaři ze světa se jezdí právě dívat i učit operace na nových přístrojích do Zlína. Ve Zlíně se konala Národní výběrová konference Evropského parlamentu mládeže. Její účastníci se zabývali nejrůznějšími politickými tématy. Skoro 90 mladých lidí, kteří se zajímají o politická témata současnosti, se ve Zlínském gymnáziu setkalo na Národní výběrové konferenci Evropského parlamentu mládeže. Většina byla z České republiky, přijeli ale i účastníci z Polska, Finska, Německa nebo Švýcarska. V podstatě naše organizace se zabývá vzděláváním studentů, to znamená, že snažíme se je rozvinout v jejich jazykových dovednostech, argumentačních schopnostech, práci v týmu a děláme to prostřednictvím právě takovýchhle, řekněme, je to trošičku simulace Evropského parlamentu. Tím pádem ta práce vlastně v komisích, která začíná právě teď dneska, tak simuluje opravdovou práci ve výborech Evropského parlamentu.
Začátek čtyřdenního zasedání ale patřil team buildingu. Vedle pozorování zatmění slunce, tak studenti v pátek 20. března dopoledne především hráli různé hry. Každá ta komise je sestavená ze studentů z různých škol, kteří se vůbec neznají, takže ti vedoucí komisí mají za úkol jen dát nějakým způsobem dohromady. Ten team building je nejlepší forma vlastně hrou. Naučí se pracovat jako tým, komunikovat správně. Studenti se bavili třeba o pracovním trhu v Evropě, obranném systému nebo azylové politice. Vzhledem k tomu, že zasedání se konalo ve Zlíně, tedy ve městě Tomáše Bati, hlavními tématy byly tentokrát průmysl, obchod a rozvoj českého hospodářství. Každému problému se věnovala jedna komise, která přednesla návrh jeho řešení jako rezoluci na závěrečném valném shromáždění. Evropskému parlamentu mládeže jde především o hodnocení práce samotných studentů. Hlavně hodnotíme tu týmovou spolupráci, taky tu akademickou znalost tématu, jak se ten člověk na to připravil. Schopnost komunikace, akceptovat druhý názor, kompromis, prezentovat se, tak je to vlastně na tom valném shromáždění, budou mít různé projevy a potom taky ta angličtina. Národní konference se účastnili delegáti, kteří už prošli prvním výběrovým kolem. Ze Zlínského kraje to byli studenti z gymnázia a jazykové školy ve Zlíně, kde se setkání konalo, ale i z obou kroměřížských gymnázií. Ty nejlepší z nich pak vyšle Evropský parlament mládeže na některou z konferencí do zahraničí. Dechberoucí pěvecké výkony, nadšené a fandící publikum, přísná, ale i ohromená odborná porota. Taková byla atmosféra na dnes už tradiční pěvecké soutěži Superstar, kterou pořádala Vsetínská základní škola Trávníky. Vsetínská základní škola Trávníky patřila ve středu dopoledne zpěvu a soutěži Superstar. Tu škola pořádala už po deváté v řadě za sebou. Na prkne školního pódia se o prestižní titul ucházelo celkem 19 mladých zpěváků. Jsou dobré, jsou soutěživé a myslím si, že, jak říkal kdysi Einstein, dokud se zpívá, tak se žije. Úroveň, já bych řekl, že je vysoká. Já jsem byl příjemně překvapený. Zaprvé, kolik dětí vystupovalo už tady v té první kategorii. Porota tak měla při udělování bodů těžkou práci. Teď frčí mezi dětma Ledové království, tak jsme měli docela obavy, jak se toho děvčata zhostí, a ku podivu opravdu oni to tak chtěli, že do toho šli naplno a dopadlo to velice dobře, myslím. Skvěle odspívaná náročná píseň vynesla Melanie Rizové první místo v kategorii mladších zpěváků, druhá byla Tereza Janáčová, třetí pak Nicole Novosádová. Z kategorie starších žáků se na třetí příčce umístila Vanda Bětíková, druhá byla Daniela Propšová a titul Trávnické Superstar si odnesla Kamila Slováčková. Tak já jsem fanoušek jednak této školy, ale také zároveň zpěvu. Tato soutěž, vůbec tento typ soutěží je velmi oblíbený. Já jsem moc ráda, že se podařilo od letoška posunout tu soutěž o stupeň dál a že se můžeme těšit i na krásné celookresní kolo. To by mělo proběhnout 14. května v Domě kultury a o titul letošní největší superstar se bude rozhodovat mezi vítězi školních kol. Krajský magazín je u konce už teď, pro vás ale připravujeme další čerstvé zprávy. Na viděnou.